Dobrý den, tak já vás tady zdravím a já jsem si pro vás dnes připravil přednášku, kterou jsem nazval Od prvního e-mailu k nabídce. Detailní pohled na výběrové řízení. Takže si přiblížíme v podstatě celý ten průběh výběrového řízení. Dneska to tedy zaměřím spíš na ty technické pozice a potom zítra na ty netechnické pozice, nebo spíše marketingové a obchodní. Já jsem Říha Petr, nastoupil jsem do Vedosu 17.2.2014, to znamená, že za pár měsíců tu budu přesně 10 let a v podstatě jako většina zaměstnanců tady jsem nastoupil na zákaznickou podporu. V tuhletu chvíli už to teda není úplně pravidlem, že by všichni zaměstnanci u nás, kteří nastoupí do Vedosu, šli na zákaznickou podporu, i když tam stráví minimálně 2 týdny školením. Není to teda klasická zákaznická podpora, že by byli na chatech a chatovali, ale minimálně každý stráví na DC1 týden až 2 týdny školením na zákaznickou podporu, aby jsme měli všichni stejnou startovací čáru. Ale už to není tak, že byste tam museli třeba být půl roku a chatovat tam. Já jsem ještě z té staré gardy, když to takhle můžu říct, tak já jsem opravdu byl na zákaznické podpoře, byl jsem tam 1 rok v podstatě, by se dalo říct, plus minus. Pak jsme postupně se jako rozšiřovali, hledali se další lidé, otevírali se jako nové pozice, tak já jsem postupně přešel vlastně na fakturační oddělení, tam jsem byl nějakým způsobem třeba rok a půl. Do toho jsem nabalil doménové oddělení, protože ono to jakoby ve výsledku ze začátku spolu tak trochu souvisí, protože tam hledáte nějaký platby, když zákazník tu doménu špatně zaplatil, pak třeba ta doména se nezřídila, tak ze začátku to pro mě bylo, že se nezřídila z toho důvodu, že ji třeba někdo špatně zaplatil. Ale postupem času jako jsem pak šel i do těch techničtějších detailů, takže jsem třeba zjišťoval, proč se ta doména nezřídila, museli jste jít přímo na registr, koukat se tam do nějakých logů, proč se nezřídila, a tak dále. Potom jsem na to nabalil, respektive jsem se tak nějak jako posouval v té firmě na obchodní oddělení, na to se nabalilo VIP oddělení, což v podstatě u nás znamená takový nejčastější příklad takového VIP oddělení je, že tu máme vlastně dedikované servery, je jedna z našich služeb v portfoliu, jsou dedikované servery a my jsme vlastně se zákazníkem schopni se domluvit na to, že mu tam dáme větší disk, který si on představuje, například. Takže to se potom řeší individuálně, máme tam nějaké podmínky, že by to mělo být 10 000 měsíčně útrata, aby ten člověk mohl jít do VIP oddělení nebo do VIP režimu, jestli chcete. Takže třeba takovýhle věci jsem tam řešil na obchodu na tom VIP oddělení. No a postupem času vlastně, jak jsem tohle všechno nabalil, takže vidíte, že já jsem vlastně ve Vedosu vymetl každý kout, když to takhle řeknu, tak jsem se v podstatě dostal na provozního ředitele, lomeno personálního ředitele, protože ono to s tím, dejme tomu, jako úzce souvisí. Takže v tuhletu chvíli jsem taková spojka mezi provozem, jednotlivýma odděleníma, který tam máme, vývojem, a pokud potřebujeme a je nějaký impuls pro to nabrat nový lidi, tak jsem tu taky já, který to zastřešuje a z největší pravděpodobností se mnou a s kolegou, případně vždycky s tím vedoucím daného oddělení, bychom se pak tady uviděli na nějakým osobním pohovoru. Tím, jak jsem vlastně vymetl každý kout ve Vedosu, tak v podstatě na mě potom padlo, a já jsem se k tomu i samozřejmě jako dobrovolně přihlásil, nebyl to nějaký trest, ICANN akreditace, která už tu zazněla, a to právě třeba souvisí s tím doménovým oddělením, na kterým jsem pracoval, že ze začátku to byla fakt jenom třeba fakturace, ale postupem času jsem tam jako zabrouzdával do detailnějších věcí, takže vlastně to bylo jako logická návaznost k tomu, že jsem potom začal vlastně tady dělat tu ICANN akreditaci, kterou jsme úspěšně absolvovali, do toho nějaký ISO certifikace, jak pan Grill zmínil v první přednášce, tak to vlastně s kolegou máme celý na starosti, už snad 8 let, bych řekl. A potom do toho ještě vstoupil ten tier, ta tier toho certifikace, která teď nějakým způsobem probíhá, tak já jsem taky jakoby koordinátor vlastně téhleté tier certifikace. Byl jsem dokonce i v Londýně na akreditování,
nebo certifikování člověka, který je zodpovědný za to, aby věděl, jakým způsobem takovouhle tier certifikaci navrhnout, což je nějaká bezpečnost a kontinuální ochrana jako datacentra obecně. Kdyby vás to potom zajímalo, můžeme se o tom pobavit víc, případně během oběda nebo na afterparty. Tolik asi o mně. Obsahem téhleté přednášky je teda od toho prvního kontaktu až po nějaký teda podpis smlouvy. Koukneme se takhle jsem to jako rozfázoval na nějakých 5 kroků, které si postupně těch 5 kroků rozebereme. Některé jsou krátké, ale u některých se zastavíme víc a jsou detailnější, takže je to nějaký sběr příchozích e-mailů, zaslání rozřazovacího dotazníku, zpracování technických úkolů a případný pohovor s vedoucím toho daného oddělení, osobní pohovor a potom podpis smlouvy, případně vlastně onboarding, který s tím souvisí. Než se podíváme na ten sběr informací nebo na ten první krok, pojďme se podívat, koho vlastně hledáme. Tak u těch technických pozic je to už od začátku EDOSu, jsou to programátoři. V tuhletu chvíli to máme teď rozdělený na takový 2 tábory, bych řekl. Jedni jsou programátoři PHP plus MySQL, takhle nazýváme. Je to hlavně vývoj a správa interních systémů. Takže to, když k nám někdo přijde na klientskou administraci a vidíte tam ty služby, vidíte to, jak se to chová, tak to je vlastně ten nějakým způsobem náš frontend těch služeb, ale i samozřejmě backend těch služeb. Máme, říkáme tomu hnědka, což je náš jako interní systém, kde všechny tady ty služby spravujeme. Zbíhají se tam například i e-maily příchozí, máme to rozřazený do složek, fakturace a všechny ostatní věci, které jsou s tím spojený, tak vlastně obecně je to vývoj a správa interních systémů, tak na to hledáme lidi. A na druhé straně tu máme takovej tábor, vznikl z toho důvodu, že tady byl ten impuls na tu novou službu VEDOS Global Protection, o které mluvil pan Grill, tak o tom už se nebudu úplně zmiňovat do detailu, ale tu máme, abych to přiblížil, vlastně separovanou od tady toho interního systému, která běží na Laravelu, celá ta administrace, a proto právě máme takový 2 tábory, takže buď hledáme čistokrevný jakoby PHPčkaře, samozřejmě jako objektově byste měli umět programovat, ale pak tu máme i ty programátoři, kteří jako jsou vysloveně zaměřený na ten Laravel a jsou to vlastně full tool stack programátoři. To znamená, i v tom stacku je Tailwind, Alpine, Livewire a teď jsem na něco zapomněl. V podstatě na obě tyhle ty pozice preferujeme 8hodinovou pracovní směnu na full time. Tím neříkám, že je to jenom takhle daný, je tam z největší pravděpodobností možnost se domluvit třeba na nějakým částečným úvazku. Stejně tak asi se můžeme domluvit, kdyby to byl člověk, který by chtěl u nás pracovat na živnost, tak by to asi taky šlo se domluvit, ale na co si dbáme a přesto vlak nejede, mám to i vlastně v dalším slajdu, tak můžu to zmínit i teď, zmíním to i potom. Dbáme si na tom a to je fyzická účast tady v sídle společnosti. Takže nehledáme úplně externího programátora, že bychom mu v tuhle chvíli zadali nějaký dílčí projekt a on nám to prostě programoval doma za měsíc, za 2, nám dodal výsledek, tak takovýhle lidi momentálně nehledáme. Hledáme tady lidi, kteří tady budou fyzicky s náma na full time nejlépe. Jasně, týmový hráč určitě, protože se tam potkáte se spousta dalšími programátory, takže týmový hráč by to měl určitě být. Znalosti Gitu, to beru už asi jako u těch programátorů dneska samozřejmý. To znamená, když mi přijde životopis, teď už možná trošku předbíhám, ale když to mám teď v hlavě, když mi přijde životopis a vidím, že ten programátor mi v tom životopise nebo externě v tom textu rovnou pošle i Git, kde já vidím ty projekty, tak prostě pro mě to má daleko vyšší váhu, než když mi napíše jenom dobrý den, já jsem Karel Omáčka a chtěl bych u vás pracovat. Tak jako to nevypovídá téměř o ničem. Jo, bez životopisu, bez nějaký specifikace na pracovní pozici. Jako nevypovídá to téměř o ničem.
a znalost administrace Unix, Linux serverů. Ta je samozřejmě u nás taky jako preferovaná, až bych řekl vyžadovaná, už jenom tím v podstatě, že u nás ve firmě běží pouze jeden počítač, bych řekl, možná dva, ale řekněme, že jeden počítač u nás běží na Windowsu a to je ekonomický počítač, kdy běží Pohoda. Takže ta na Linuxu moc nekamarádí. Takže i to je jakoby důkaz toho už jenom na těch pracovních stanicích, že jedeme. Potom taková ta další skupina, takže vlastně my tu máme, jak jsme se bavili o tom Virus Global Protection, tak jsou to ty programátoři, kteří nám vyvíjí tu administraci, nějaký ten frontend a backend pro to, jako aby tam zákazník samozřejmě mohl přijít, ty domény tam nějakým způsobem vložit, nějak se to chová, ale musíme mít i člověka, který to spravuje na té serverové části. Tak proto hledáme, my tu pozici nazýváme vývojář serverových řešení a je to právě vývoj serverových aplikací pro automatizaci celého systému a služeb. Na tu automatizaci si tady hodně zakládáme, pan Grill to taky říkal ve svých přednáškách. Takže je to ten člověk, který se o to pak stará vlastně jakoby hardwareové a v celém tom kubernetím řešení, dalo by se říct. My totiž vlastně už i webhostingy jsme pomalu přemigrovali a vlastně jakoby všechen ten hardware, který u nás běží, tak běží v kubernetním prostředí. Jo, takže to je takovýhle člověk pro nás byl jako určitě přínosem, který ovládá Docker a Kubernetes a kubernetí prostředí. Jasně, zákaznická podpora. Ještě bych to tady doplnil, že v podstatě po mně přijde vlastně František Hrubeš, což je vedoucí programátorů. To je, když se takhle podíváme, tak vlastně té části vlevo na ty naše interní systémy, takže on tu bude mít taky dneska přednášku, takže potom, kdyby vás vlastně zajímalo něco techničtějšího, on určitě tam bude mít nějakou přednášku jako detailnější o těch věcí, tak jenom abyste věděli, že to pěkně jako bude navazovat a následující přednášky budou takhle zaměřený zrovna vedoucí programátorů František Hrubeš a potom právě i jeden z několika vývojářů toho Virus Global infrastruktury, právě spíš na té jako backendové straně nebo na té hardwareové straně, který vlastně automatizuje celý to kubernetí řešení, tak tu bude mít taky přednášku. Takže potom, kdybyste měli nějaké technické otázky, tak to si určitě nechte na kolegy. Na mě spíš ty personální. A určitě bych to zakončil, koho hledáme i zákaznickou podporou, protože zákaznická podpora to je u nás základ zajištění non-stop zákaznické podpory našich hostingových služeb, domén, webhostingů a serverů. Tam teda nejedeme 8-hodinové směny, tam jedeme 12-hodinové směny, taky preferujeme full time, protože jako asi by se to nějakým způsobem šlo domluvit, ale je to tam takový komplikovanější v tom potom poskládat ty směny, jo? Kdyby to byl jako student na té zákaznické podpoře a řekl, já můžu v pondělí 2 hodiny, v úterý 3 hodiny, ve středu 5 hodin, tak je to prostě strašně složitý jako poskládat ty směny. Jo? Jedeme tam 12-hodinové směny. Od 6 do 18 a od 18 do 6 do rána. Jo, vždycky ten zaměstnanec si plánuje tu směnu na následující měsíc, takže jako většinou to není tak, že by na vás třeba zbyly jenom noční, ale plánujete si to dopředu. A výhoda je technické vzdělání. No, je to tak, potom ten člověk jako daleko rychleji jako zapadne do toho, ale zase neříkám, že to je jako podmínka, že taky jsme tu nabrali i lidi, kteří žádné technické vzdělání neměli a na tu zákaznickou podporu jsme je prostě během několika měsíců, půl roku zaučili a jsou platnou součástí našeho týmu. Pojďme se teda teď podívat na ten průběh celým tím výběrovým řízením. Žádosti zpracováváme výhradně e-mailem a to prvotní vlastně vyhodnocení probíhá tak jednou za těch 14 dní. Vždycky čekám, než se mi tam těch životopisů nahrne víc a dělám to najednou, takže tak jednou za 14 dní prostě to projdu a obesílám úplně v té první vlně.
co vlastně já očekávám od toho životopisu, nebo co mě tam zajímá, na co koukám. Motivační dopis to úplně není, ten jako není potřeba mi zasílat, když už mi ho někdo pošle, tak si ho samozřejmě přečtu, neříkám, že ne, ale nepřikládám tomu takovou váhu, protože já potom vlastně, to navazuje do toho druhého kroku, že já posílám takový rozřazovací dotazník a tam už jako se na tady ty třeba věci, co vás vlastně táhne k Vedosu, tak já se na to potom tam v tom rozřazovacím dotazníku, takže ten motivační dopis není pro mě až tak jako důležitý. Co je spíš pro mě důležitý, je zájem o jakou tu konkrétní pozici vlastně máte, protože tady jsem a zaměstnejte mě, prostě pro mě není nic vypovídající. Super je, když je to příbuznost aktuálních pracovních pozic. To znamená, já chápu, že někdy se na těch portálech objeví pozice, která už třeba 2 měsíce není aktuální, tak je dobrý dojít na naše stránky vedos.cz/kariéra a podívat se opravdu na tu aktuálnost, protože když mě potom někdo napíše na pozici, která půl roku už není validní, tak co mu mám na to napsat? No, není validní. A zakončil bych to tím, že ty životopisy, nebo ještě úplně zakončím, ať to těma zájma, to mě zajímá úplně nejvíc, ale takový ten úplně ten základ minimální vzdělání vlastně u většiny pozic je prostě střední odborné vyučen. Potom spíš třeba na toho vývojáře a na nějakého programátora seniora, tam spíš už chceme to USO, to znamená úplné střední odborné s maturitou. A ty zájmy jsem si tu nechal nakonec, protože to třeba mě osobně zajímá na tom životopisu nejvíc. Ne tak motivační dopis, ale jako zájmy, jestli třeba i ten člověk se jako ve svém volnu zajímá o to IT, jestli třeba si i čte články o IT, jestli si hraje z Raspberry, já nevím, prostě cokoliv, něco takového, co je jako o IT. Jo, tak rozhodně to má pro mě větší prostě váhu, než třeba teda motivační dopis, když bych to dal na nějakou váhu, na nějaký scale. Takže ten dotazníček. Zasílám tam takže když tím takhle mám to první síto prostě projdu, tak potom zasílám rozřazovací dotazníček, kde se právě jako tak nějakým způsobem ptám třeba i na to, co vás jako láká jít k Vedos, takže je to taková náhrada toho motivačního dopisu. Jsou tam potom otázky i třeba na to právě jako jestli preferujete full-time job, já tam jako mám v závorce, že je možno se domluvit jako i na nějakým jiným částečným živnost, ale prostě jako preferujeme ten full-time job na hlavní pracovní poměr. Je to vyhodnocení a průzkum toho kandidáta, to zase probíhá takhle v nějakém intervalu, jednou za 14 dní. Průzkum kandidáta. Jo, a tady jsem chtěl vlastně ještě říct, že potom v tom druhém kole, když už mi ten člověk potom vrátí ten dotazník, tak v podstatě pak už třeba sleduju i jako LinkedIn, jestli má profil, nebo tak jako obecně už jako na těch sociálních sítích a už si jako zjišťuju i o tom daném člověku jako víc informací. Potom u těch technických pozic prostě pro zefektivnění celého toho procesu a opravdu, aby se nám to trošku jako eliminovalo ty lidi, tak v tom třetím kroku posíláme úkol. Je to technický úkol, podle toho, na kterou budete tu pozici, takže buď programátorský, nebo v případě toho vývojáře serverových řešení je to prostě opravdu práce v těch kubernetích klastrech, nějaký balancování. Je to prostě zaměřený už přímo na tu konkrétní pozici, je to technický úkol. Doposud jsme to dělali tak, že já jsem ten úkol posílal e-mailem a tomu zájemci jsem dával třeba týden na zpracování toho úkolu a potom jsme se domluvili na vlastně odprezentování toho úkolu u nás tady, ale bohužel se stávalo, že ti programátoři konkrétně ten úkol s největší pravděpodobností, tak jako na tom zase prostě musíme vycházet z nějakých jako úkolů, který je taky reálný udělat za nějakou krátkou dobu, jo? Takže to nemůže být úplně nějaký brutálně těžký úkol. Takže jsme potom zjistili, že oni prostě si třeba část toho kódu stáhli z Gitu od jiného vývojáře, odevzdali to takhle na první pohled jako super a když jsme se tady potom s nima sešli fyzicky,
tak oni jako uměli ten kód jako v podstatě básničku nazpaměť, ale pak se ukázalo, že tomu prostě vlastně jako vůbec nerozumí. Takže jsme se potom dohodli i s vedoucím programátorského oddělení a trošku jsme to tam switchli v tom smyslu, že ten úkol probíhá přímo tady fyzicky v sídle společnosti a ten vedoucí programátorů daného oddělení je vlastně během tohohle úkolu takový jako mentor během toho úkolu a sleduje, jak ten člověk se k tomu danému úkolu staví a jakým způsobem ho zpracovává. Je to daleko víc vypovídající, než když ho to nechám prostě zpracovat doma, on si to někde stáhne z Gitu, dá tam svůj jeden řádek kódu a já to vlastně umím. A ukázalo se, že úplně ne. Takže jako tady jsme to takhle switchli. Potom se teda přesouváme k tomu, že domluváme osobní pohovor, ten bývá u těch technických pozic tady v té místnosti. Bavíme se potom už se mnou i s tím vedoucím toho daného oddělení nad tím úkolem. A určitě mám to tu i tučně zdůrazněný jsou sympatie. Tady bych chtěl říct, že tím chci jako naznačit, že pro nás třeba není ani tak důležitý, jestli ten člověk ten úkol udělá na 100% správně a samostatně, což je samozřejmě super, ale kdybych měl třeba vybrat člověka, který udělá úkol na 100% a je úplně technicky na výši, ale nesedne nám lidsky, oproti člověku, který to udělá, řeknu teda třeba 75%, ale sedne nám lidsky, tak si vyberu toho člověka, který nám sedne lidsky. Prostě už jsme jako v takové fázi, že je nás tu fakt hodně a chceme si spíš jako sednout lidsky a musí tam zavládnout i nějaká sympatie. Takhle to prostě je. Pak se to poveze dál a ten vedoucí toho oddělení prostě se to celý rozsype, což se jako taky dejme nějakým způsobem ukázalo. Takže ty sympatie prostě taková ta chemie, bych řekl. Administrativa, povíme si něco o administrativě, co je nutný před tím nástupem udělat. Je to nějaký výpis trestního rejstříku, jsou to zdravotní dokumentace, musíte jít ke svému lékaři, nechat si vystavit výpis zdravotní dokumentace, pak jít k našemu doktorovi, aby vám vlastně vystavil posudek, což je asi standardní, a co možná standardní není a co bych chtěl zmínit, a vlastně pan Grill to v té první přednášce taky zmiňoval, jsou psychotesty. Prej nemám čas. Aha, dobře, tak jsem moc pomalej. A jsou teda psychotesty, ty určitě teda chci zmínit. Během těch prvních 3 měsíců, co budete ve zkušební době, tak domluvíme schůzku s naší firemní psycholožkou a poslali bychom vám tam. Ty testy jsou na úrovni policie a v podstatě jsou to takový testy, co se dávají i lidem, kteří jdou na Temelín, například. Jo, ty důvody asi úplně nemusím zmiňovat, jsou poměrně jasný. Máme tady servery za desítky, stovky milionů korun, takže potřebujeme prostě vědět, jestli ten člověk nemá třeba sklony k agresivitě. A nevzal jako kladivo a nešel nám takovýhle server, který stojí jako rodinný barák, prostě zničit, protože mu zákazník na zákaznický podpoře napsal, že je to píp. Jo, samozřejmě ptáme se tam prostě i na nějaký další věci, ale jsou to spíš jako takový obecné věci. Jsou to otázky, na které nám ta psycholožka odpovídá. Není to žádný detailní váš profil a tady ty věci ví, respektive ty odpovědi na tyhle otázky ví jenom pan Grill. Benefity. Proč k nám nastoupit a co vám můžeme nabídnout? Určitě je to angličtina s rodilým mluvčím každý pátek z Ameriky. Multisport karta, na kterou přispíváme, obědy a snídaně, team buildingy. Můžete i na tom obrázku můžete vidět, to jsem vybral schválně, že to byl taky jeden takový z našich team buildingů, kde jsme si ručně stavili tohleto datacentrum, kde jsme tady. Takže tady napravo vlastně vidíte pana Grilla a ty dva kolegové, to jsou ty kolegové, taky jak mluvil v té první přednášce, že my vlastně tady víme o každém šroubku. Tak to jsou třeba správci budovy, elektrikáři, kteří ví o každém kabelu, o každém šroubku, co tady máme, protože se co nejvíc snažíme jako stavět to vlastnoručně. A
tady je vlastně toho důkaz, že to fakt stavíme vlastoručně. Takže to je jeden z team buildingů, který jsme měli. Ale jinak si team buildingy třeba i každý měsíc jako vybíráme sami a snažíme se pravidelně každý měsíc udělat nějakou team buildingovou akci. A tady mám právě ještě, jak jsem o tom zmiňoval, tak teď už, protože mě prý tlačí čas, tak už to nemusím zmiňovat znova, ale pružná pracovní doba. Ano, máme tu od 10 do 14 hodin, tady prostě ten člověk jako musí být, ale je jedno v podstatě jakoby kdy ráno začne. Tím je myšleno pružná pracovní doba, ale home office ne. Na tom si prostě zakládáme, takhle to je. Neříkám, že to zase nemůže být jako home office jako nikdy, prostě tak někdy jste nemocný a jako jste schopni pracovat, protože někdy nejste schopni pracovat, ale tak jako v nějakých krajních případech je prostě možný se samozřejmě domluvit na home officeu. A tady je to myšleno na bázi toho, že byste 4 dny byli v Ostravě doma, kde bydlíte třeba, a jeden den jsem jako jezdili, nebo jedenkrát měsíčně. Ne, to určitě ne. Jo, to ať jako zazní hned. Příspěvek na penzijní připojištění nebo životní pojištění, možnost využívat vybrané služby pro soukromé účely, tím je myšleno naše vedoucí služby, možno domluvit slevy na pojištění CZ, protože pojištění CZ je u nás dceřiná společnost, tak na pojišťovací produkty je možno domluvit nějaký slevy a rozhodně zase tučně podíly na zisku společnosti, 30% ze zisku, což prostě u těch nejstarších kolegů může dělat 120 000 v tuhletu chvíli. Jo, ale pokud se tady bavíme o nějakých ambicích mít 1 milion zákazníků na té Veros Global Protection službě, tak prostě už to nebudou třeba příští rok, za 2 roky 100 000 odměny, ale můžou to být milionové odměny. Můžou to být 100 000 odměny pro vás, kteří vy nastoupíte třeba ten rok. Sky is the limit. A potom vidíte, doufám, že to tam vidíte, ten text, to je na odlehčení, kdybychom celý ten osobní pohovor a celý to výběrový řízení proběhlo v pořádku, tak byste potom dostali takovouhle smlouvu. Vidíte tam ten text? Jo? Tak super. Samozřejmě je to trošku vtip, ale prostě předpokládaný rozsah sjednané práce 20 hodin denně a 4 hodiny přes času, takže to je samozřejmý, ne? Tak to trošku pro odlehčení. Ještě bych chtěl teda potom se zmínit na tom onboardingu, teď jsme se teda zasmluvnili, tady tou smlouvou krásnou, kde budete pracovat 24 hodin denně, tak jak potom probíhá ten onboarding. Na začátku jsem říkal vlastně, že ten první týden až 2 týdny jste na DC1 všichni, i ty technické pozice, i ty programátoři, i ty vývojáři, budou na DC1, aby jsme měli všichni startovací čáru stejnou, takže to školení na zákaznickou podporu probíhá napříč všemi pracovními pozicemi. První den, kdy sem přijdete, tak je to standardní úvodní školení, prohlídka budovy, abyste věděli, kde jsou únikový východy a tak dále. Musíme mít BOZPčko, který probíhá online na e-školiteli, takže to je požární ochrana, bezpečnost práce a zdraví. Je to elektronický kurz, potom ho vlastně absolvujete, vytiskneme, podepíšeme. Potom je to asi nějaký oběd s ostatníma kolegama, podle toho, v jakém datacentru se nacházíte, tak ten první den bude vždycky na DC1, tak občas prostě chodíme společně na obědy, aby jsme toho člověka co nejvíce začlenili do kolektivu. Druhý až 5. pracovní den je v podstatě už to úvodní školení na zákaznickou podporu, kde se školí hlavně teda prostě obecné věci, fakturace, DNSK, domény, což je jakoby úplně to nejpodstatnější, třeba když byste k nám přišli na toho vývojáře nebo na toho programátora pro Veros Global Protection, tak je prostě nutný jako domény DNSK umět úplně jako na 120%. A vždycky tam teda probíhá třeba první půl den nějaký školení, druhý půl den probíhá nějaký studium, samostudium a kolega vlastně na zákaznické podpoře potom dává ještě během toho každého dne vždycky nějaký praktický úkoly, abyste si to vyzkoušeli, takže to může být jako úplně od nějakých nejjednodušších zákaznické administraci nastavit DNSK u té domény, ale potřeba vědět, co jsou to DNSK, jaký ty DNSK, který ten konkrétní záznam je pro to, abych nasměroval doménu na webhosting a tak dále. Jo, takže sice tak na první pohled to se může zdát jednoduchý, ale někdo třeba neví ani, co je to DNS a záznam a k čemu tam slouží u té domény. Druhý týden teda vlastně podpora pokračuje na DC1. To jsem ještě chtěl určitě zmínit, že my máme to rozdělený, teď jsme všichni tady v budově DC2 Podskalí a tady je spíš jakoby část vývojářská a obchodní
a na DC1 na Masarykově máme čistě provozní. Takže zákaznická podpora a junioři technici. To znamená ti, kteří jako nám spravují vysloveně hardware, když se porouchá třeba hard disk, tak jdou do serverovny a vyměňují ho. Jo, a samozřejmě si píšou s technikama, když nám někdo přetěžuje například infrastrukturu, někdo rozesílá spamy a tak dále. Takže tam máme provozní část a tady máme tu vývojářskou část. Vývojáře, ty serverových řešení, programátory a i obchodní oddělení a plus tam máme i event oddělení, který jsme teď nedávno založili. Takže potom ten druhý týden vlastně ty provozáci, ty lidi na provozu zůstávají na DC1 a školí se tam dál detailně na tu zákaznickou podporu, případně na další ten provoz a ty buď obchodáci na zítra, co budou mít přednášku, nebo ty programátoři a vývojáři potom se přesouvají druhý týden sem, už jdou k tomu vedoucímu daného oddělení a už se začlenují do toho kolektivu v tom daném oddělení. Co jsem ještě potom chtěl zmínit, ono to hlavně souvisí s tou zákaznickou podporou, ale nemusí to být vždycky pravda s tou zákaznickou podporou. 1 až 2krát do roka probíhá vlastně takový interní výběrový řízení. Takže tady to, co jsem teď vlastně všechny ty kroky, které jsem teď naznačil, probíhá to výběrový řízení, tak to samé může vlastně platit jako pro nás interně. Jo? Stává se, že, jak jsem říkal na začátku, zákaznická podpora je odrazový můstek k dalším pozicím. Takže ten člověk prostě bude půl roku, rok, 2 roky na zákaznické podpoře, někoho to baví, jo? Takže někdo ani nemá ambice odcházet ze zákaznické podpory, protože mu tam vyhovují ty 12-hodinové směny a tak dále, co s tím souvisí. Ale někdo má prostě ambice jít třeba na programátora a bere tu zákaznickou podporu jako odrazový můstek, tak v tom případě je přesně tohleto interní výběrový řízení pro něj, protože ho 1 až 2krát do roka vyvoláme a on se může tady tím nějakým, samozřejmě to výběrový řízení není úplně takovýhle, protože my to zaměstnance známe, ale je velmi podobný. Prostě dostane taky ten úkol, protože chceme vědět, jak na tom jako technicky je. Výhodu má v tom, že prostě je tam na té zákaznické podpoře, tak se to během toho roku, 2 let prostě jako naučí a je trošku jako s náma víc spojený, tak jako má to jednodušší. To ano, ale probíhá tam stejný výběrový řízení, stejná kritéria pro všechny. A určeno všem zaměstnancům, protože se určitě může stát, že někdo by chtěl třeba z obchodu být najednou programátor. A nebo my jsme tu vlastně měli tady jednoho kolegu, který byl z programátora eventák. takže prostě ty kombinace jsou tam různé a může to tak nastat. Takhle vypadá v podstatě náš tým, není kompletní, protože to je 2 roky stará fotka, až na pár prostě kolegů takhle přibližně vypadáme všichni, teď je tam samozřejmě, je nás je tam víc, je nás tam skoro 50, jak zmiňoval pan Grill. Tým máme multikulturní, to bych chtěl ještě zmínit, že angličtina je u nás, a hlavně na technických pozicích je angličtina u nás čas, že? Jo, čas. Tak teď jsem se úplně zasekl, jak mě kolega... Jo, máme tu multikulturní tým, takže vlastně konkrétně technici se v podstatě už jinak než jako anglicky nedomluví. Jo, takže s tím je třeba taky počítat. Jinak ta věková hranice, rozmezí věkový je tady opravdu jako různorodý od 20 let nejmladšímu kolegovi až třeba paní uklízečce 74. Takže jako máme tady obrovský i jako věkový rozpětí. Jo, já nevím, když jsem to tenkrát počítal, teď jsem nedělal úplně aktuální ty čísla, tak minulý rok byla nějaká průměrná věková hranice 35 let, že je průměr u nás, jo. Takže takhle fluktuace, to jsem taky chtěl zmínit, protože to pan Grill trošku naznačil. Opravdu za těch 14 let, co je Vedos, tak jsme v podstatě, si myslím, ztratili tak 2 klíčový zaměstnance, což si myslím, že je jako skvělý a opravdu ty lidi, kteří tu jsou od začátku, já už se taky téměř považuji za člověka kmenovýho, už jsem tu víc jak 10 let, tak jako když jsem přišel já, tak tu bylo 15 lidí, 15 zaměstnanců si myslím, tak už se taky považuji za poměrně jako kmenovýho a starého zaměstnance. A musím říct, že jako ta fluktuace minimálně na těch klíčových pozicích je fakt minimální. Tak, webové stránky www.vedos.cz/kariéra, tam vždycky najdete aktuální pracovní pozice a práce@vedos.com je náš e-mail,
kam nám napsat svůj životopis a projít výběrovým řízením a těma krokama, který jsme si popsali. Tak, jestli máte nějaké dotazy, tak jsem s nimi. A jinak dáme coffee break. Ze streamu nic není, super, vyčerpávající. Tak jo, tak pojďme si dát přestávku a občerstvit se. Já děkuji za pozornost.